Dobrý den, přátelé! Dnes je 186. den roku, je 5. července a k tomu pondělí půl druhé minuty po šesté podvečerní. To znamená, že je k další plavbě připraven monitor. Dnes je státní svátek, den slovanských věrozvěstů Cyrila a Metodie. A ti současně slaví i svůj svátek svojej jmeniny. K dnešnímu datu se váží další výročí a takto vezměme pěkně chronologicky. V roce 863 věrozvěstové Cyril nebo také Konstantin a Metoděj přišli do říše Velkomoravské na žádost knížete Rostislava u císaře Michala III. V roce 1863 na návrh olomouckého arcibiskupa Bedřicha z Firstenberka určil papež Pius XI. 5. červenec svátkem svatého Cyrila a Metodě. Na Velehradě proběhly oslavy tisícího výročí příchodu věrozvěstů na Velkou Moravu. V roce 1905 v Praze byl po dlouhých sporech zejména s pražským arcibiskupem položen základní kámen k pomníku Jana Husa na staroměstském náměstí. A roku 1943 začala největší tanková bitva v historii, bitva v Kurském oblouku. A podívejme se na to, jak se kde slaví tento svátek. U nás v Čechách, na Moravě a ve Slezsku a i na Slovensku slaví svátek Cyrila a Metodie 5. července, stejně tak římští katolíci v některých zemích. Poprvé byl na tento den na žádost olomouckého arcibiskupa Bedřicha z Firstenberka stanoveny papežem Piem IX. oslavy tisícletého výročí příchodu bratří v roce 863. Toto datum, ačkoliv nemá zřejmou souvislost s životem Cyrila a metodě, ani s Cyrilometodějstvím obecně, se od té doby začalo používat v Čechách, na Moravě, v Chorvatsku a nakonec i na Slovensku. Mezi důvody pro přesun byla nevhodná roční i liturgická doba dřívějšího data 9. března a také vzrůstající kult Jana Husa, jehož svátek připadá na 6. července. Okružním listem Gendemunus ze 30. září 1880 vyzdvihl papež Lev XIII. zásluhy obou bratří a rozšířil jejich svátek na celou římskokatolickou církev. Slovanské pravoslavné církve mají vlastní den oslavy svatých Cyrila a Metodie, kterým je 11. květen podle pravoslavného kalendáře což je 24. květen dle dnešního občanského kalendáře, kdy podle tradice Cyril a Metoději ze Soluně na Velkou Moravu přišli. Historicky doloženo je pouze to, že se tak stalo na jaře roku 863. V Bulharsku a severní Makedonii je 24. květen slaven jako Den svatého Cyrila a Metodě, Den slovanské kultury a vzdělávání, a je též svátkem a dnem pracovního klidu. Všeobecný římský kalendář, platící od roku 1970, klade zase památku na den 14. února, což je datum úmrtí svatého Cyrila. A nyní se věnujme našim dvěma svatým. Svatí Konstantin, nebo také Cyril a Metoděj, označováni jsou někdy jako slunští bratři, apoštolové slovanů či slovanští věrozvěstové. Byli to bratři ze Soluně, kteří v rámci své misie na Velké Moravě prosadili staroslověnštinu jako bohoslužebný jazyk pro který Konstantin vytvořil také písmo nazývané Hlaholice. V roce 1981 je Jan Pavel II. prohlásil spolupatrony Evropy. Jsou také hlavními patrony Moravy. U nás se slaví svátek Cyrila a metodie právě dnes, tedy 5. července. Svatý Konstantin, zvaný filozof, se narodil v Soluni v roce 827 a zemřel 14. února 869 v Římě. Byl mladší než metoděj, patřil k nejvýznamnějším učencům své doby, byl vynikajícím teologem, řečníkem, polyglotem. Působil jako profesor filozofie v Konstantinopoli a úspěšně vedl několik zahraničních nábožensko-politických misí a mnoho teologických disputací. Několik let žil v klášteře společně se svým bratrem. V tomto období začala jejich společná činnost. Mnichem se stal až krátce před svou smrtí v Římě, kde vstoupil do kláštera a přijal řeholní jméno Cyril, místo jména Konstantin, které se stalo v průběhu staletí známější. Svatý Metoděj byl starším bratrem Konstantina, narodil se také v Soluni, ovšem o 14 let dříve než bratr, tedy v roce 813 a zemřel 6. dubna 885 ve Velkomoravské říši. V mládí pracoval jako byzantský státní úředník. Během společného pobytu v klášteře se stal patrně Konstantinovým nejbližším spolupracovníkem, se kterým se pak účastnil zahraničních cest ve službách Byzance. Po Konstantinově smrti se ujal vedení velkomoravské misie a završil jejich společné dílo, které hájil až do své smrti. Jedním z jeho největších úspěchů bylo zřízení moravsko-panonské arcidiecéze v níž se stal prvním arcibiskupem. Celý středověk byli oba bratři považováni za biskupy, ovšem nyní nad jejich biskupskou hodností nepanuje schoda. Až do poloviny 19. století byli svatí Cyril a Metoději běžně označováni staročeskými jmény Cerha a Strachota. Jméno Ceha vzniklo z Cyrila a Strachota špatným překladem z řeckého Metodios které bylo milně přikloněno k latinskému metus, tedy strach. A tak to bylo chybně přeloženo. Nyní se věnujme jejich misí na Velké Moravě v letech 863 až 885. Máme zde úryvek z údajného dopisu knížete Rostislava Byzantskému císaři Život Konstantinův, pozvání na Moravu, rok 862 a já cituji. Lidé naši od pohanství odstoupili a křesťanský zákon zachovávají. Nemáme však učitele takového, který by nám naším jazykem pravou víru křesťanskou vyložil, aby i jiné země toto vidouce následovaly nás. I pošli nám pane biskupa i učitele takového, neboť od nás na všechny strany vždy dobrý zákon vychází. V roce 862 vyslal kníže Velké Moravy Rostislav poselstvo k byzantskému císaři Michalu III. s žádostí o vyslání biskupa a učitele, který by položil na Velké Moravě základy na franských biskupech nezávislé církve. Obyvatelé Velké Moravy se již v té době sice seznámili s církevním učením misionářů z východofranského království, ale kníže Rostislav se obával politického a náboženského vlivu východofranské říše a tak z Moravy nechal franské kněze vyhnat. Morava tak postrádala dostatek duchovních a i to mohlo být jedním z důvodů Rostislavovy žádosti. Císař a patriarcha Fotios se rozhodl nakonec Rostislavově žádosti částečně vyhovět. Pro znalost jazyka byly pro misi Konstantin a Metoděj. Při přípravách Konstantin sestavil nové písmo Hlaholici pro slovanský jazyk a společně s bratrem Metodějem přeložili do staroslověnštiny liturgické knihy potřebné pro konání bohoslužeb. Konstantinovi je připisováno sestavení proglasu, tedy předmluvy ke staroslověnskému překladu Evangelií. Na Velkou Moravu dorazili bratři na jaře 863. Konstantin pravděpodobně v hodnosti presbytera, tedy kněze, a metoděj patrně jako jáhen. Byzantská misie dosáhla úspěchu, zejména zásluhou podpory ze strany Rostislava ale i organizačním schopnostem obou bratří a jejich autoritě, zejména pak Konstantinově. Klíčovou roli hrálo také zavedení nové slovanské liturgie a užití staroslověnštiny při kázání a výuce. Konstantin s metodiem sestavili také tzv. zákon sudní lidem, přeložíme-li to, pak česky se to jmenuje soudní zákon pro lajky. Který se ve svém prvním bodě vypořádává s lidmi, co nepřijali křesťanství, tím, že stanovuje přísné tresty pro ty, kteří konají pohanské oběti nebo přísahy. Trestem bylo to, že každá vesnice, v níž se konají oběti nebo přísahy pohanské, ať je předána Božímu chrámu se vším majetkem, který patří pánům v této vesnici. Ti, kteří konají oběti a přísahy, ať jsou prodáni s veškerým svým majetkem a získaný výnos, ať se rozdá chudým. V roce 864 napadl Ludvík II. Němec, Velkomoravskou říši a kníže Rostislav, obležen na děvíně, byl nucen přiznat vazalství vůči východofranské říši a umožnit návrat latinským kněžím. Brzy po jejich příchodu zpět do země došlo ke svárům dvou koncepcí latinské a staroslověnské. Pak se bratři vydali na cestu do Panonie a poté do Říma. Bratři v Římě obhájili důvody, proč zavedli slovanskou liturgii, a počátkem roku 868 potvrdil papež Hadrian II. slovanský překlad bohoslužebných knih. V Bazilice panny Marie Sněžné tyto knihy posvětil a zároveň vysvětlil metoděje na kněze. V pozadí stála pravděpodobně také snaha papeže o získání spojence v byzantském císaři Bazilejovi I. v boji proti muslimům, kteří v té době ohrožovali Itálii. V Římě se zdrželi bratři až do roku 869, tedy až do smrti mladšího z bratrů. Před svojí smrtí vstoupil Konstantin do kláštera a přijal řeholní, tedy mnižské jméno Cyril, Kyrylos. Zemřel 50 dní po vstoupení do jednoho z řeckých klášterů v Římě 14. února 869 ve věku 42 let na tuberkulózu. Metoděj se vydal zpět na Velkou Moravu, ovšem do politicky složité doby, a vracel se přes panony pokračovat ve svém poslání. Pravděpodobně ještě během cesty na Moravu byl zajat Franky a v roce 870 povolán na církevní sjezd pravděpodobně do Řezna, kde s ním byl započat proces, který podnítil Ludvík II. Němec. Metoděj byl sesazen a odsouzen na doživotí. Poté ho dopravili patrně do Elvangenu, kde ho v klášterní pevnosti věznili v otevřené jámě dva a půl roku. Osvobodil ho až papežský zásah. Metoděj byl na příkaz papeže Jana VIII. propuštěn a znovu dosazen do čela moravské arcidiecéze. Stalo se tak roku 873, kdy se biskup Metoděj ujal zprávy všech moravských chrámů a kleriků. Za jeho moravské sídlo jsou často považovány dnešní sady u uherského hradiště. V roce 882 obdržel metoději list od císaře Bazilea I., v němž vyjádřil císař přání vidět se s proslulým metodějem, dokud jsou oba ještě živy. Metoděj se bez váhání vydal na poslední cestu do Konstantinopoli, kde byl vřele a slavnostně přijat, a při té příležitosti zde zanechal opisy slovanských bohoslužebných knih, které byly využity při dalších misijních cestách do Bulharska a na Rus. V roce 884 byl metodě již zpět na Moravě a pracoval na překladu zbývajících částí písma svatého. Krátce přes svou smrtí se rozhodl uvalit na Vichinga, který soustavně vedl proti němu nepřátelské akce, mimo jiné falšoval dopisy a dokumenty, tak aby metodě je poškodil. Uvalení této kladby mělo za cíl zbavit vichinga biskupské funkce do té doby, než se podřídí jeho autoritě. Viching v reakci na to, samozřejmě jak jinak, než pomocí udání, docílil u nového papeže Štěpána V. zákazu slovanské liturgie a nařízení, aby moravští kněží, pokud se nepodřídí, byli vypuzeni z Moravy. Blížíme se k závěru metodějova života. Nemocný metoděj po dokončení překladů, když poznal, že jeho čas se začíná naplňovat, jmenoval svým nástupcem Slovana Gorazda. Krátce na to 6. dne měsíce dubna ve třetí indikci roku 6393. od stvoření světa, dle nového kalendáře 6. dubna 885, zemřel ve věku 72 let. Po metodějově smrti intejkoval jí zmíněný vyching s Římem a ujal se brutalitou církevních záležitostí. Podle vichingových zpráv byl sestaven papežský list Štěpána V., kterým byl právě viching ustanoven metodějovým nástupcem jako moravský biskup. Nový arcibiskup, jmenovaný metodějem, kněz moravského původu jménem Gorast, byl uvežen spolu s mnoha jinými do žaláře. Další zprávy o Gorazdovi se nedochovaly. Staroslověnsky vzdělaní kněží a mniši, bylo jich na dvě stovky, byli vzati do žaláře a v okovech vyvedení ze země, protože tito metodějovi žáci nechtěli zradit dílo a odkaz svého učitele a odmítli podřídit se papežovu usnesení. Někteří našli útočiště v Čechách, v Polsku a v Bulharsku. Tím dnes skončím a dovolím si jen malou poznámku. Slované to od začátku opravdu neměli s tím, co přišlo ze západu jednoduché. A pojďme k běžné agendě. Třeba ke covidu. Podívejme se na Defense, tam na nás svítí titulek očkování je k ničemu, potvrzeno. Dezinformace o zbytečnosti očkování mají za cíl zničit jednotnou frontu boje s virem, kterou šířili proruští agenti, se nějakou pozoruhodnou náhodou stala pravdou. Na stránkách stranického deníku se jaksi rozpačitě přiznává, že asi očkování moc nemá smysl. Očkování chrání. Věřte nám. Ten článek opravdu stojí za přečtení. Čiší z něj snaha obhájit neobhajitelné. Ústřední tiskový orgán strany cituje bývalého ministra Blatného, který odvážně tvrdil, že očkování chrání proti nemoci. Vychutnejte si to také. Když jste na očkovaní, nedostanete chorobu a tudíž nemůžete nakazit nikoho jiného. Když jste na očkovaní, tak se nemůžete stát infekčním, protože tu nemoc nedostanete. Na základě toho, Vláda spustila kampaň ve smyslu, jaká je očkování záchrana. To stejné tvrdilo i Ministerstvo zdravotnictví a jalo se nakupovat za veřejné peníze vakcíny v miliardových objemech. Nekupte to, když je to fakt, že? Kdo tvrdil, že to není pravda, byl odporný dezinformátor, mající na rukou krev lidí. Předobří lidé organizovali jako na povel testovací a očkovací centra veřejné peníze stříkali plným proudem. Jenže se záhy, jaké překvapení, tak nějak ukázalo, že platí překlad slova dezinformace do češtiny. Nepřiznaná, nepříjemná pravda. Už se netvrdí, že očkování chrání. Roušky pomáhají, věřte nám. Z toho vyplývá pár velice nepříjemných skutečností – tak se ptám, není-li toto ministerstvo zodpovědné za nařízení, která nám likvidují život? Odpověď zní ano. Je vidět, jak dobře a bezvadně mají vše promyšleno. Vždycky hodně dlouho zvažují všechny klady a zápory, než něco udělají. Jsou to zodpovědní soudruzi. No jo, ale když se mýlili předtím, tak se trochu neodbytně vtírá myšlenka, zda se podobně nemýlili i s opatřeními. Prudký nárůst nemocných po zavedení povinných roušek po 31.8.2020 by tomu dost napovídal. Když se vytrvale a pravidelně dusíte infekčním hadrem, tak to na zdraví nepřidá. Kdo by to byl čekal? Očkovaní se nebudou testovat, věřte nám. Stranický deník dále uprostřed článku tak nějak pomaloučku zažbrblá, že i očkovaní mohou přenášet, ale že očkování může zajistit mírnější průběh nemoci. Všimněte si slova může. Je to taková veselá hra, vyvolá se dojem, že to tak je, ale není. Pamatujete si na mrtvého seniora v ústavu s vysokou proočkovaností? Očkovaní se budou muset testovat taky, protože máme mutace a proti ním očkování nechrání. Soudruh smejkal dokonce radí PCR testy včetně všech očkovaných, protože by se tím snížilo riziko mutací. Jenom lehounce připomínám, že pro viry jsou mutace něco jako pro člověka dýchání. Tedy naprostá přirozenost. Podle vládních odborníků, rozumějte všeho schopný zmrdů, budou nosit respirátory i očkovaní a taky se pravidelně testovat. Takže test? No ano. Očkování má smysl i pro vyléčené. Věřte nám. Dokonce stranický deník připouští, že rostou pochybnosti o smyslu očkování. Takové nevhodné kontrarevoluční myšlenky. Jak pochybnosti? Ale pak si novinářka naštěstí pro sebe uvědomila, že musí splácet hypotéku a tak dokončila v radostném budovatelském duchu. Očkování má samozřejmě smysl pro rizikové skupiny, ale raději nespecifikovala pro které. Pak jak si mimochodem dodala, že kdo si covidem prošel, tak by se očkovat asi nemusel, protože má protilátky. Jaké překvapení. Kdo by to byl čekal, že imunita získaná proděláním nemoci je lepší? Očkování je bezpečné, věřte nám. Jen tak pro přehled vládních lží připomínám, že AstraZeneca před půl rokem byla označována jako absolutně bezpečná, úžasná, nedostižná vakcína jako naprostý triumf pokroku. Dezinformátoři tehdy mleli něco o tom, že je to nevyzkoušené svinstvo a Bůh ví, co ještě. Dnes se v České republice neočkují mladší 60 let a obecně se od ní upouští úplně z důvodu nebezpečných embolí. Pamatujete si, že je chtěl pro nás hamáček nakoupit za všechny prachy? Další vakcíny s firem Pfizer a Moderna byly před půl rokem obě označeny jako absolutně bezpečné. Stejný scénář. Nebojte se, všechno je v pohodě. Dezinformátoři mluvili něco o tom, že se jedná o relativně starou technologii, která nikdy neobdržela povolení k použití na lidech. Nyní jsou u obou mRNA vakcín reportovány z Izraele a USA nepříjemné vedlejší účinky související se srdcem. Ale jenom taková banalita jako zánět srdečního svalu u mladých a zdravých lidí. No což, hlavně když nedostali COVID. Který by prakticky ze 100% mladým neudělal žádnou potíž. Očkování tedy nezajistí lauter nic. Naopak, seznam vedlejších účinků očkování je dost dramaticky dlouhý. Očkování je větší riziko než COVID, a to zejména pro mladé. Vůdce chrání vaše děti. Věřte nám! Takové škody! Kdo dopustil takovou ideologickou rozkolísanost? Vůce sám to musel dát dohromady jako správný mikromanažér, protože je jediný, kdo to umí udělat pořádně a správně. Všichni ostatní jsou na nic. Prvně je potřeba v masách znovu upevnit víru, že očkování samozřejmě zachraňuje a je to jediná spása. Když zabrousíte na stranický deník, tak najednou nastala exploze článků chválících očkování. A za druhé ty děti. Vůdce byl dojat. Nuže no, přijal řešení, musí se zachránit děti. Jako hlavní linka článku se táhne tvrzení, že se děti nebudou muset testovat. No jasně, kdo pak to testování dětí nařídil? Nebyl si to náhodou ty a ta parta ubohých podržtašků, co máš kolem sebe? Nějak mi to připomíná obhajobu lupiče, že by určitě nestřílel po oběti, kdyby mu hned dala všechno. Oběť zatvrzele odmítala dát vše, takže je její vina, že je mrtvá. Nedáme děti očkovat pro tvoje zisky, ať si to všichni zločinci jako ty zapamatují. Narvat děti neznámým svinstvem je nějaká hranice, kde se ti zmrdi zastaví v páchání zla. Jak vidíte, tak není a nebude. Kšeft je kšeft a čert vem vaše haranty, hlavně když to sype. Dokud je posloucháte, tak vás budou týrat. Zlu se neustupuje. Udělejte tečku za koronavirem, věřte nám. Docela mě překvapilo, kam až lze klesnout, když jsem si přečetl rozhovor s doktorem Pavkem. Pane Pavko, opravdu vás těší penízky za tyhle bláboli. Má to lékař vaší třídy zapotřebí? Rozumím tomu, že nechcete skončit jako doktori Pirk a Musil, ale udělat ze sebe prodejnou děvku takto veřejně? Fakt vaše morálka a profesní čest nestojí za víc. Docela mě rozesmálo, jak jste se vyjádřil, že důvody proti očkování musí být emocionální. Tak mi dovolte, abych je jednoduše představil formou otázka odpověď. Budu imunní po očkování? Ne. Jsem očkovaný, mohu zemřít na covid? Ano. To jsi soudruhu řediteli Starobince nečekal, co? Tolik se chtěl zavděčit a nic. Tvůj příběh se stal nejlepším argumentem proti očkování, včetně zpochybnění účinnosti 70% pro očkovanosti. Musím nosit roušku, když jsem očkovaný? Ano. Musím se testovat, když jsem očkovaný? Ano. Bude mi vyplacena náhrada výrobcem při poškození zdraví? Ne, je to přece dobrovolné a dal jste informovaný souhlas. Mohu být přenašeč viru, když jsem očkovaný? Ano. Můžu se nakazit po první dávce? Ano. Je to dokonce hodně časté díky rozbrnkané imunitě. Potřebuji očkování, abych mohl cestovat? Ne, certifikáty nejsou mezinárodně uznávané. Pokud jste očkovaný, je možné, že vás kvůli riziku trombos nepustí do letadla. Musím se testovat při návratu do České republiky, když jsem očkovaný? Ano, můžete být přenašeči. Jak dlouho mi vydrží protilátky s očkování? To se neví, ale víme, že se musíte očkovat znovu na podzim. Znamená očkování tečku za koronavirem? Ne, protože jsou tu mutace. Proč si to vlastně do těla píchám? Protože jsem naletěl šarlatánům. Nakonec dobrá zpráva z Olomouce. Milí včeličkáři, nakonec se pokochejte zákazem vstupu pro očkované v Olomouci. Očkovaní nesmí do obchodu. Co? Jaká diskriminace? Jen motivace, ne? To bolí, když vám dají ochutnat vlastní medicínku, co? Neočkovaní s tím nezačali, víte? Tak si to užijte, zodpovědní a poslušní. Je tu čas, kdy je třeba se zblízka podívat na piráty. Dozvíme se, že Pehe radí pirátům, jak vyhrát volby. Politolog Jiří Pehe si v komentáři pro deník referendum posteskl nad tím, že piráti přicházejí o podporu voličů ale jedním dechem dodal, že si za to mohou sami neboť dělají chyby, a tak jim poradil. Musí přitvrdit, víc útočit na zemana, na neštěstí promeškali příležitost vymezit se proti prezidentovi jakmile označil transgender osoby za odporné. A přišla další chyba. To když při zahájení předvolební kampaně ukázali, že mezi jejich lídry v jednotlivých krajích je jen jedna žena pirátka Olga Richterová. Navíc si prý piráti uškodili i jistou změnou taktiky poté, co se koalice Pirstan vyšplhala v průzkumech stranických preferencí do jasného vedení. Začali se chovat opatrněji, jako by se už jejich předseda Ivan Bartoš viděl v premiérském křesle. Napsal Pehe. Takže hájit gendery, Podporovat menšiny, pokud možno nějaké úchylné, jako třeba homoduho manželství, přešité samce na samice a opačně, a jako bombónek podpoja těch nevím, co jsem. Vynikající. K tomu podpořit Istanbulskou úmluvu a jedna Richterová je málo. A navíc jasně se vymezit, on se vůbec rád vymezuje proti výstavbě nových bloků jaderných elektráren. Takže PŠT, milé děti, jak by řekl Stejček Jedlička. To jsou opravdu, ale opravdu výborné rady. Díky, Pehe, jste absolutně nejlepší. Teď se budu modlit, aby vás ti piráti poslechli a občané této země si budou moci úlevně vydechnout. Lepšího rádce by si snad nenašli, i když co zkusit pátera Halíka? Uděluji pehemu dva, ne, tři laudáty. Je to potvrzené. Praha disponuje největším počtem blbců a to opravdu nelze vyvrátit. Jsou známí po celé republice, ale i v Rusku a Číně. A pak tu máme ještě dalšího poraděnka, totiž náš milý, skvělý a nepřekonatelný seznam zprávy. Na něm zahájili kampaň za záchranu pirátských preferencí, dnes například pod titulkem Rozběhla se nefér politická kampaň plná manipulací a lží. Takhle funguje. Ve videu jaké si ženštiny, i když u těhle individuí člověk nikdy neví, se opět cílí na seniory. Oni si snad opravdu myslí, že seniori jsou stádo tupců. A tak nám sdělili, že chudáci seniori se opět stali cílem řetězových e-mailů, a když to řekl Kartous, mluvčí českých elfů, tak je to směroplatné. Hlavním politickým tématem řetězových e-mailů se v poslední době stala negativní kampaň proti pirátské straně, říkají. Vystrašit covidem, vystrašit migrací, vystrašit tím, že vám někdo sebere byt, to je prostě podlé. Já to dávám na úroveň těch šmejdů, co prodávají hrnce, říká k tomu předseda pirátů Ivan Bartoš. No a já osobně k tomu říkám, že dávám na úroveň těch šmejdů, co prodávají hrnce, pirátskou stranu. A negativní kampaň proti pirátské straně nenechte se vysmát. Piráti si vystačí sami. Stačí sledovat to, co předvádí všichni jejich hlavouni, Bartošem počínaje a malou neurotickou olinkou konče. A ten odér okolo nich. No a tak se znam monitoruje a monitoruje a pak nám vysvětlí, jak se všichni, nejen seniori, staneme oběťmi dezinformací. Proč jen já si vždycky při těchto blábolech vzpomenu na přemluv bábu, přemluv dětka. Ti parchanti jsou všichni ze stejného hnízda. Jsme ve druhé polovině monitoru a to znamená, že se blíží nejen závěr, ale také šestý červenec, Což je další státní svátek. Den upálení mistra Jana Husa. Mistr Jan byl v roce 1415, podle rozhodnutí kostnického koncilu, jakožto domělý kacíř, upálen na břehu Rýna. Jan Hus, který se narodil kolem roku 1370 Husinci, byl římskokatolický kněz, český středověký náboženský myslitel vysokoškolský pedagog, reformátor a kazatel. Hus byl po Johnu Wycliffovi, jehož myšlenkami a argumentací byl inspirován jedním z prvních reformátorů církve, který téměř o jedno století předběhl své následovníky, reformátory Lutera, Bezu, Kalvína a Cvingliho. Od roku 1398 vyučoval na Pražské univerzitě v letech 1409 a 1410 byl jejím rektorem. Ve svých náboženských pracích kritizoval mravní úpadek, v němž se ocitla katolická církev. Katolická církev ho označila za kacíře, jeho učení za herezi a exkomunikovala jej v roce 1411. Římský král Zygmunt Lucemburský mu zaručil bezpečný příchod na Kostnický koncil aby se tam očistil ze všech naštění. Byl však odsouzen jako kacíř a následně vydán světské moci k upálení na hranici, když odmítl odvolat své učení. V roce 1999 prohlásil papež Jan Pavel II., že lituje kruté smrti Jana Husa i následných obětí a rozdělení v českém národě a vyzval k usmíření a historickému hodnocení jeho osobnosti bez předsudků. Přes obecně rozšířené mínění však Jana Husa explicitně za reformátora církve neprohlásil, pouze konstatoval, že tzv. Husovská komise byla založena s cílem přesněji stanovit místo, jež Jan Hus zaujímá mezi těmi, kteří usilovali o reformu církve. Ohledně mnohých husových názorů nepanuje v římskokatolické církvi schoda a zejména jeho ekleziologie, to je nauka o církvi, je považována za kontroverzní. K rehabilitaci Jana Husa nedošlo. K jeho odkazu se hlásili husité a později i další církve a společnosti vzešlé z české i protestantské reformace. Husité zahrnovali většinu české populace v Českém království, vytvořili tak velkou vojenskou sílu a během tzv. husických válek porazili několik křížových výprav. O století později byl více jak 90% obyvatel českých zemí nekatolických a někteří stále následovali učení Jana Husa a jeho nástupců. Datum jeho upálení se stalo českým státním svátkem. Jako svého svatého mučedníka jej spolu se svatým mučedníkem Jeronýmem Pražským uctívá Česká starokatolická církev a pravoslavná církev dle vyhlášení metropolity Krištofa, arcibiskupa Pražského. Pro církev Československou Husickou je výročí jeho smrti fakticky největším svátkem. Jenom v krátkosti si připomeňme Husův život. Narodil se kolem roku 1370 v Husinci u Prachatic v chudé podanské rodině. O jeho rodičích není nic známo. Hus měl zřejmě jednoho sourozence, staršího bratra. Učit se číst, psát a počítat a osvojit si základy latiny bylo tehdy možné jen na farních školách. Taková byla i v nedalekých Prachaticích, není však jisté, jestli Hus získal vzdělání právě zde. Hus se musel učit naspamět morální pravidla, náboženská pravidla, evangelia o Ježíšově dětství a tak dále. Když mu bylo asi 16 let, odešel studovat do Prahy na Karlovu univerzitu, kam jej pravděpodobně pozval jeho přítel Křišťan z Prachatic. Na artistické fakultě získal roku 1393 hodnost bakaláře, v Roku 1396 mu byl udělen titul magister, tedy mister svobodných umění. Studentem byl spíše průměrným, při magisterské zkoušce byl desátý z 22, poté se však horlivě věnoval pedagogické činnosti a kazatelství. Po dvou letech, tedy v roce 1398, se jako magister aktu regens Stal plnoprávným členem akademické obce, což ho na artistické fakultě opravňovalo k přednášení, vedení disputací a přípravě dalších studentů na promoce. Absolvování artistické fakulty mu umožnilo studium na fakultách odborných. Roku 1398 zahájil studium na teologické fakultě, roku 1404 se stal bakalářem biblických studií. 1408 řádným bakalářem teologie, studium teologie, ale i magisterským gradem této fakulty nedokončil, a to především díky církevně politickým sporům, do nich byl zapojen. Dne 15. října 1401 byl zvolen děkanem artistické fakulty na zimní semestr 1401 až 1402. Souběžně s působením na Pražské univerzitě se Jan Hus začal věnovat i dráze duchovního. V roce 1400 byl vysvěcen na kněze a začal kázat v kostele svatého Michala na starém městě Pražském. Protože si získal značnou oblibu, byl 14. března 1402 povolán do Betlémské kaple, kde poté působil i jako její správce kázáních se jako mnozí jiní duchovní té doby věnoval i kritice církve a nabádal k její reformě. Arcibiskup Zbyněk zajít z Hazenburka na Husa podal u kurie žalobu pro kacíství a Hus byl předvolán před soud. Protože se k němu ve stanovené lhůtě nedostavil a pouze za sebe poslal svého advokáta Jana z Jesenice, byla na něj v únoru 1411 vydána kladba. Hus na navzdory kladbě pokračoval v kázání i v obhajobě některých vyklifových spisů. Sepsal spis Defensio Articulorum Vyklev, tedy obrana vyklifových článků. Na Jana Husa v říjnu 1412 Jan 23. vyhlásil stíženou kladbu, takzvanou agravaci – spojenou s interdiktem, stejně jako na všechny, kdo se s ním stýkali. Papež zároveň nařídil, že má být hus zajat a souzen podle církevních zákonů a že má být zbořena betlémská kaple. V tomto okamžiku se Jan Hus od papeže odvolal ke Kristu jako nejvyššímu souci. Byl vyhlášen interdikt na místech, kde Hus pobýval – na podzim došlo k uskutečnění zákazu bohoslužeb. Tažením proti odpuskům Jan Hus ztratil podporu královského dvora, ten ho tedy tentokrát proti vyhlášení kladby nechránil. Opustil proto Prahu, aby se uchýlil na venkov. Občas se přesto do hlavního města vracel. Není jasné, kde všude nacházel přístřeší. Určitější jsou pouze zmínky o jeho přítomnosti na kozím hrádku, od dubna roku 1413. Odtud pak na jaře roku 1414 odešel do Sezimova ústí, kde několik měsíců přebýval pod ochranou Ani z Mochova, vdovy po pánu Janovi z ústí. Pražská teologická fakulta odsoudila Husa jako bludaře roku 1413, vytýkal mu body v nauce o svátostech, svatých a odpustcích spírání se autoritě církve, proti níž staví osobní výklad písma svatého a vzpírání se podanosti vůči papeži, biskupům a kněžím. A pak je tu Kostnický koncil. Ten svolal 30. října 1413 Jan 23. po naléhání římského krále Zikmunda na 1. listopad 1414. Měl tři hlavní cíle ukončení neúnosného stavu rozkolu západní církve, reformu církve a odstranění současné hereze. Již z tohoto určení vysvítalo, že proces s Janem Husem, zahájený u kurie Alexandra V., bude tvořit pouze jednu z položek programu koncilu. Husovým odvoláním ke Kristu, které kanovnické právo neumožňuje, případně ke svolanému koncilu, jak je později interpretoval Husův advokát Jan Jesenice, nebyl dokončen proces, který papežská kurie s Husem vedla. Kostnický koncil měl tento proces převzít. Jan Hus se na pozvání krále Zikmunda 11. října, dosud bez královského glejtu, vydal na koncil v Doměnce, že mu bude umožněno svobodně disputovat o jeho nauce a víře, avšak neuvědomil si, že již od začátku s ním byl v kostnici veden právní proces, navazující na nedokončený proces předešlý. Do kostnice Hus dorazil 3. listopadu a okamžitě se po městě rozkřiklo, že je zde přítomen zatvrzelý kacíř český. Tuto hlášku vypustil Husův odpůrce Michal de Causis. Papež v Kostnici zrušil nad Husem kladbu, zřejmě i pro právní souvislosti, které jeho pobyt přinášel pro tamní koncilní účastníky. V Kostnici se 27. listopadu roznesla zpráva, že Jan Hus chce uprchnout a proto byl následujícího dne pod záminkou rozhovoru s kardinály přiveden do paláce, kde dlel i Jan 23 a kde došlo k jeho zatčení. Husův žalobce Michal de Causis podal proti Husovi první články, v nich jej obvinil z osmi bludů. 4. prosince byla papežem jmenována vyšetřovací komise pro otázky kacířství. V čele komise stanuli patriarcha Cařihradský Jan de Rupescisa, biskup Kastelský Bernard Cita de Castello, a biskup Lubušský Jan z Bořečnice. O dva dny později byl Jan Hus uvězněn v kopce dominikánského kláštera na ostrově na Bodamském jezeře, kde byl držen až do března 1415. Husovi byla nakonec poskytnuta slyšení tři, a to ve dnech 5., 7. a 8. června. Proběhla v refektáři zdejšího františkánského kláštera. A Akta koncilu se nezachovala a tak jsou historici odkázáni na osobní vzpomínky účastníků, především Petra z Mladoňovic. Původně chtěli soudci žalobní články projednat za Husovy nepřítomnosti a jemu pak už jen přečíst rozsudek. Tento postup byl však zmařen zásahem krále Zikmunda, kterého o něm informovali Husovi průvodci. Ti také předložili Husovi traktáty, ve srovnání s žalobními články. Hus sám chtěl některé z těchto spisů před koncilem raději zatajit a své přátelé za jejich vydání pokáral. Jan Hus byl v tuto chvíli na slyšení přiveden, neměl však podobu akademické debaty o níž usiloval, ta byla v procesech s osobami podezřelými z kasířství z hlediska kanonického práva nepřípustná. Hus se měl pouze vyjádřit k článkům obžaloby. Když se pokusil svá stanoviska vysvětlovat, bylo mu řečeno, aby zanechal mudrování a odpovídal pouze ano nebo ne. Pokud se odmlčel, bylo to interpretováno jako přiznání viny. Kvůli hluku a zmatku muselo být pokračování odloženo na pátek 7. června. Druhé slyšení se odehrálo bezprostředně po zatmění slunce a zúčastnil se ho i král Zikmund. Byly na něm projednány svědecké výpovědi týkající se zejména Husova vztahu k učení Johna Wycliffa. Hus souzněl s mnoha Wycliffovými názory na reformu církve a přiznal se k výroku, že doufá a věří, že Wycliffova duše došla z pásy. Odmítal však Wycliffovi radikální názory, jakými bylo popíjání transubstanciace to jest proměny podstaty chleba a vína ve svátosti oltářní v tělo a krev Ježíše Krista, či tvrzení, že kněz ve stavu smrtelného hříchu neplatně uděluje církevní svátosti. Během třetího slyšení se probíraly žalobní články vybrané z husových spisů. Proti formulaci celé řady článků Hus protestoval s tím, že byly citace z jeho knih zkomoleny tak, že dávaly zcela jiný smysl, nebo byly alespoň vytrženy z kontextu. Došlo tedy ke srovnání s příslušnými pasážemi z jeho spisů, které měl koncil po ruce. Některé články byly skutečně později s obžalovy vyškrtnuty, u jiných kardinál Daily prohlásil, že se v původním znění nachází ještě horší bludy než v uvedených článcích. Na závěr slyšení vyzval předsedající kardinál Daly Jana Husa, aby se podrobil rozhodnutí a poučení koncilu, tedy aby za prvé pokorně vyznal svůj blud v článcích, které dosud držel, za druhé, aby ty články odpřisáhl a přísahal, že je už nechce ani učit, ani hájit, za třetí, aby veřejně odvolal všechny články, které mu zde byly dokázány. A za čtvrté, aby určil, držel a kázal jejich opak. Hus reagoval s tím, že by se chtěl pokorně podrobit koncilu a dát se poučit, nemůže však lhát, tedy přiznat se k bludným článkům, které se mu falešně připisují, a odvolat je. O názorech, které skutečně hájil, prohlásil, že je ochoten je odvolat, pokud mu bude dokázáno, v čem jsou chybné. Hus byl poté přítomnými, včetně krále Zikmunda, opakovaně vyzýván k odvolání, a to i článků, o kterých tvrdí, že je nedržel s tím, že alternativou je odsouzení za kacířství. Hus trval na tom, aby byl poučen, kde se mílí. Po skončení výslechu byl Hus odveden, zatímco Zikmund se obrátil k některým z přítomných církevních hodnostářů s doporučením, aby Husův proces rychle ukončili, protože byl dostatečně usvědčen z kacířství, pokud neodvolá, ať je podle práva upálen, a i pokud by odvolal, nemá mu být dovolen návrat do Čech, kde by mohl znovu šířit bludy. Členové sněmu se nevzdávali naděje, že Jan Hus odvolá a 18. června mu předložili zúžený seznam článků, které měl odvolat. To však odmítl a opět poukázal na nepravdivost většiny svědeckých výpovědí. V druhé polovině června byl pak ve vězení opakovaně navštěvován účastníky koncilu, včetně bývalého kolegy a přítele Štěpána Spálče, kteří se ho snažili přesvědčit, aby se podrobil koncilu a odvolal. Hus v jednom z rozhovorů nabídl formulaci – Dosvědčené bludy jsem nikdy nekázal, nedržel a netvrdil. Nebudu je kázat ani držet, ani tvrdit. Ta ale nebyla přijata. 20. června byly husovy spisy odsouzeny ke spálení a husovo učení bylo zavaženo. Ještě 5. července byl navštíven svými českými průvodci v doprovodu čtyř biskupů. A na radu Jana schlumu, aby odvolal, cítili se vinen, ale aby v žádném případě nejednal proti svému svědomí, odpověděl, že by byl ochoten pokorně odvolat, kdyby mu bylo z písma dokázáno, v čem se mílí. S něm tak, dle svého mínění, vyčerpal možnosti, jak odvrátit Husa od trestů předepsaných právem a jednal s ním podle církevních zákonů jako se zatvrzelým kacířem. 6. července 1415 se konalo 15. zasedání sněmu v případě mistra Jana Husa. Byl přečten průběh procesu a Husovi nauky označeny za heretické. Hus se chtěl znovu hájit, avšak byl umlčen, protože obsahem jednání již nebylo slyšení, ale vynesení rozsudku. Jan Hus byl obviněn z šíření vyklefových nauk ze snahy bránit odsouzení jeho článků z naučení jeho nauky. Husovi knihy bylo nařízeno spálit a Jan Hus byl prohlášen za zatrzelého kacíře. Byl proveden obřad zbavení kněžského úřadu, zbavení všech duchovenských práv, narušení tonzury, nasazení kacířské čepice. Takto ustrojený mistr byl vydán rameni světskému, nikoli však, aby byl zabit, nýbež aby byl žalářován až do smrti. Avšak podotknouti sluší, že prozba tato byla pouhou formulí soudnou, soud jako trvalým svědectvím, že církev vlastně nikoho ku smrti neodsuzuje, aniž sobě žádá, aby kdo života zbaven byl, byť i pobloudil u víře a urputně ve bludu trval. Když byl hus světskému vydán, odevzdal ho Zikmund Falskraběti Ludvíkovi a ten půrkrabímu města Kostnice, aby s ním byl naloženo vedle stávajícího tehdáž zákona trestného s tím doložením, aby byl se vším, což má, na hranici uvržen. Popraviště mělo být za městskou branou na cestě hradu Gotlíben. Hus cestou zpíval mariánskou píseň Christi Virgo Dilesctisima a přesvědčoval lid, že neučil bludům. Poté, co byl přivázán k hranici, přijel Zikmundův maršálek a nabídli Husovi z králova rozkazu odvolání, aby si zachoval život, Hus odmítl. Hranice s Husovými ostatky byla po upálení vhozena do řeky Rýna, aby si jeho přívrženci neudělali z hrobu poutní místo. U husových přívrženců v Čechách způsobila zpráva o upálení hněv a odpor vůči těm, kdo jej vydali na smrt, to jest koncilu. Převládlo mínění, že byl odsouzen především pro svou kazatelskou činnost, protože hájil pravdu a neodchýlil se od učení církve. Jeho odsouzení bylo chápáno i jako odsouzení Českého království a jeho pořádků. Dne 2. září 1415 byl konclu v Kostnici odeslán stížný list, opatřený 452 pečetěmi českých a moravských šlechticů. O týden později, 11. září 1415, vydala i Pražská univerzita osvědčení o bezúhonosti a pravověrnosti Jana Husa. Doslov k Husově procesu tvořilo odsouzení Jeronýma Pražského, který se v dubnu 1415 dostavil do Kostnice, avšak Jan Hus jej měl k rychlému odchodu. Poté, co byl Jeroným dopaden v Bavorsku, nedaleko českých hranic, byl dopraven do Kostnice, kde uznal odsouzení Vyklefovo i Husovo, nebyl však propuštěn kvůli podezření, že soudce obelstil při novém vyšetřování se přiznal k Vyklefovým i Husovým naukám a prohlásil za svůj největší hřích, že se Jana Husa, dobrého a svatého muže, zřekl. 30. května 1416 byl odsouzen a upálen i mistr Jeroním Pražský. Smrt dvou českých kazatelů způsobila eskalaci napětí uvnitř Českého království, která posléze vedla k husické revoluci. Záhy se začaly objevovat nejrůznější texty, popisující činy, myšlenky i smrt obou odsouzených. Sloužily mimo jiné i liturgickým účelům. Památka Jana Husa byla stanovena již při prvním výročího upálení v roce 1416. Současně však došlo i k šíření negativních zpráv, popisujících Jana Husa jako zatvrzelého kacíře, který se odmítl vzdát svých bludů a byl spravedlivě odsouzen. Součástí bylo i varování před šířením jeho spisů. Obě hlediska jsou dobře zachycena dobovými písemnými prameny i obrazy. V Čechách se postupně rozvinula úcta Gusovi jako svatému mučedníkovi víry, která v různých podobách trvala až do porážky stavovského postání v roce 1620. Jan Hus bývá hodnocen jako předchůdce protestantské reformace. V 19. století začal být díky národnímu obrození vnímán jako jedna z velkých postav českých dějin. Skončíme toto povídání o mistru Janu Husovi citací jeho slov. Proto věrný křesťané hledej pravdy, slyš pravdu, uč se pravdě, miluj pravdu. Prav pravdu, deš pravdu, beň pravdy až do smrti. Jsme na konci. Dnešní monitor byl trochu atypický, ale když se přátelé podíváte na to, že dnes a zítra jsou dva po sobě jdoucí státní svátky, které se vztahují k naší, tedy české historii, k naší identitě, kterou nám chce ten odporný evropský moloch přepsat, tak to, alespoň si myslím, přijmete pozitivně. A na závěr si dáme chorál, který to vše umocní. Tentokrát není místo pro ironii. Od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia se s vámi až do čtvrtka loučí Ivan Votava. Naschledanou.